Kapitola sčítání 7, plus, odčítání 13 minus, geometrie, strana 10, cvičení 2. Přečteme si zadání. Rýsujte podle zadání. Jdeme si přečíst zadání, podle kterého máme rýsovat. Je zde. Narýsujte přímou čáru. Vyznačte bod A a bod B, které leží na přímé čáře. Výborně, takže já si připravím pravítko. Tak. Ostře ořezanou tušku a narýsuji přímou čáru. Přímou čáru. Pravítko. Uklidím a já si tady přeškrtnu to, co jsem už udělal. Tak. Narýsoval jsem přímou čáru. Vyznačte bod A a bod B, které leží na přímé čáře. Takže tady krátkou čarou označím bod A. A tady třeba bod B. Výborně. Tak, narýsoval jsem všechno podle zadání? Ano, mám to všechno. Pokračuji dalším úkolem. Nejdříve přečtu. Narýsujte přímou čáru, vyznačte bod C a bod D, které neleží, pozor na přímé čáře, takže pravítko. A tentokrát bych mohl přímou čáru třeba takto šikmo. Tak, tak narýsuji přímou čáru, pravítko zase odložím. A teďka vyznačit bod C a bod D, které neleží, Takže žádná krátká čárečka na přímce, ale křížek, menší, tak, mimo a i hned, jak se narodí křížek, tak ho pojmenujeme bod C a sem třeba narýsujeme bod D. Takže opravdu tyto dva body neleží na přímé čáře. Další zadání. Narýsujte přímou čáru. Vyznačte bod E, který leží na přímé čáře a bod F, který neleží na přímé čáře. Pravítko nyní to zkusíme třeba takhle svisle. Záleží na vás, jak budete rýsovat. Přímá čára. Tak. Pravítko odstraníme. Tak to jsme narýsovali tu přímou čáru. A teďka vyznačte bod E, který leží. Takže ta krátká čárečka musí tvořit křížek. Bod E leží. Na přímé čáře a bod F, který neleží. Můžu nalevo nebo napravo od přímé čáry, tak třeba sem nalevo. Křížek, to ještě není bod, až když ho pojmenujeme, tak teprve nyní je to bod tady uprostřed. Bod F. Tak, tři příklady jsme zkusili, ten čtvrtý zkusíte sami.